Tahle princezna má dost zvláštní zvyk. Hraje se svými nápadníky na schovávanou. Ale nejen tak ledajakou. Když ho najde, setne mu hlavu. Když ne, může si ho vzít. Spousta mladých mužů to zkusila. Lákala je sláva a bohatství. Nakonec ale jen přišli o život. Princezna totiž nikdy neprohrála. V ruce má kouzelné zrcadlo, které vidí úplně všechno. Dnes se objevil další odvážlivec. Princezna si ho změřila pohledem a pohrdavě se ušklíbla. Ale rozhodla se, že mu dá šanci. Vsadila se s ním, že ho najde do 3 dnů. Mark se vydal k řece za starou známou, obří matkou rybou. Požádal ji o pomoc. Chtěl se schovat v jejím břiše. Matka ryba souhlasila. Nebyla to náhoda. Před časem Mark s bratrancem tuhle rybu chytili do sítě. Byla obrovská a silná. Tahali ji ke břehu, ale nešlo to. Bratranec dostal nápad. Skočí pro sekeru a rybu rozseká. Než odběhl, nechal Marka, ať ji pevně dáží. A právě v tu chvíli ryba promluvila. Prosila Marka, ať ji pustí. Její mláďata vyskočila z vody a naříkala. Mark nevěděl, co dělat. Na jedné straně protivný bratranec, na druhé zoufalá matka. Když viděl, že se bratranec vrací, zahrál to na něj. Začal křičet a předstíral, že mu ryba vyklouzla ze sítě. Bratranec zuřil a hnal se za ním, aby mu dal co proto. A tak se matka ryba dostala na svobodu. Teď mu to oplatila. Nabídla mu, aby se schoval v jejím břiše, odplaval do hlubokého moře. Mezitím princezna vytáhla kouzelné zrcadlo a začala Marka hledat. Našla ho okamžitě. Bez zaváhání ho nechala zajmout, odsoudila ho k smrti. Jenže Mark měl v rukávu ještě jeden trik. Tvrdil, že kouzelné zrcadlo funguje jen jednou. A po druhé už ho najít nedokáže. Princezna se zamyslela. Chtěla si být jistá svou výhrou. A tak mu dala 3 pokusy. A tentokrát Mark vytáhl pírko a začal volat ptačí matku.